kromě zřizování nových babyboxů se v současné době s výrobcem Zdeňkem Juřicou, znám ještě Natoslavou, věnujeme vyměňování původních bedínek. Výhody technické oproti té původní bedínce, kterou tady někde vidíte, je především teda antikorovej, nerezovej, má zcela automatické otvírání dvířek a samočinně po vložení děťátka se tam ta dvířka zase zavřou. Je nikoli vytápěný, ale je klimatizovaný. To znamená, že udržuje permanentně v zimě, v létě stejnou teplotu. Je ten baby box samozřejmě ventilovaný, no a mnohonásobně jištěnou signalizací zavedenou do počítačů a do mobilních telefonů, rozesílá fotografii toho vloženého děťátka. V podstatě první se ozve zvonění, druhý se ozve SMS-ka, pak přijde fotografie, pak znova SMS-ka po vyjmutí děťátka, pak to ještě odzvoní poplach. Takže takhle je to mnohonásobně jištění. Já nejsem toho názoru, že bychom je zachraňovali. Určitě je to komfortnější způsob vstoupení do života, než když ho nějaká nešťastná maminka položí někde na lavice v parku, nebo nedej bože, když ho odloží do popelnice.